Upalovací krém zdarma poskytuje letos svým návštěvníkům Tišnovské koupaliště. Provozovatel chce, aby lidé nemuseli řešit ceny ochranných přípravků a měl k ním přístup opravdu každý. V boji proti rakovině kůže se Tišnov nechal inspirovat nizozemskou kampaní. Zavádí na letošní sezónu umístění opalovacích krémů na veřejná prostranství pro své návštěvníky zdarma. Mezi tato místa budou patřit pláže, koupaliště, parky nebo některá sportoviště. A něco podobného bychom chtěli vyzkoušet i v Tišnově, na tišnovském koupališti, ale samozřejmě v menším měřítku. Cílem akce je snížit riziko vzniku rakoviny kůže a dalších onemocnění, která s nadměrným sluněním souvisí. V neposlední řadě pak zdostupnit široké veřejnosti možnou ochranu. Vedle dávkovače na opalovací krém je navíc umístěna tabulka, která změny na kůži popisuje a charakterizuje. Je to zatím pilotní projekt a v současnosti se jedná o jakýsi zkušební provoz, ale dávkovač by měl být k dispozici po dobu letní sezóny. Zatím se bude jednat pouze o koupaliště a po určité době vyhodnotíme, jak tento systém funguje, jaké jsou s tím zkušenosti a poté se rozhodne, jaké další změny by se provedly. I když se dostatečně chránění přípravky proti slunečnímu záření, je lepší omezit pobyt na slunci v exponovaných denních hodinách, tedy mezi 11. a 16. hodinou. Důležité je také prohlížení kůže, klíčové jsou pravidelné prohlídky u dermatologa.